Ahoj děti, nacházíme se na straně 39, nadepsané D2 a pokračujeme druhým cvičením. Vy si čtete zadání počítej a spoj. Takže počítat budeme tyhle ty příklady, spojovat je budeme s rozklady, takže ty příklady a rozklady mají stejný výsledek. No a jak se na takovéhle cvičení nejlépe připravit? No třeba interaktivním cvičením. Tak, tady máme příklad. Vy ho vypočítejte, 7 plus 9 rovná se a pokud nevíte, který pak rozklad vám pomůže, která pak barva? Modrá, správně ukazujete. 7 plus 3 plus 6 rovná se 16. Tak jedeme dál. 7 plus 6. Čím si pomůžete? Ukažte na barvu. A výsledek rovná se 13. Jedeme dál. 7 plus 5. Čím si pomůžete? A výsledek rovná se 12. 7 plus 7. Tak, čím pak si pomůžete? Zase tou modrou, ano, palec nahoru. Rovná se 14, 7 plus 4. Pomůže vám rozklad v barvě. Zelené rovná se 11, 7 plus 8. Pomůžeme si. 7 plus 3 plus 5 rovná se 15. Matý se k nás chválí, takže zpátky do cvičení. 7 plus 5 rovná se 12, protože spojíme to s rozkladem. To hledává 5, 7 plus 3 plus 2 rovná se také 12, takže tady takhle to propojíte. Já Tohle zkontroluju, výborně, takže svítím zeleně. No, ale ten zbytek, no tak, ten čeká na vás. Prosím, přerušte video. No a za chvíli si porovnáme řešení. Tak jsem sliboval to řešení, pojďme na něj. Tak, a budeme střídat. 7 plus 5 rovná se 12, protože 7 plus 3 plus 2 rovná se 12. To jsme udělali společně. 7 plus 9 rovná se 16, protože 7 plus 3 plus 6 rovná se 16. 7 plus 7 rovná se 14, protože 7 plus 3 plus 4 rovná se 14. A ještě. 8 plus 4, já pozor, kulišárna, ne stále 7 plus, ale také 8 plus, takže 8 plus 4 rovná se 12, protože 8 plus 2 plus 2 rovná se 12, tak posuneme a jedeme 7 plus 8 rovná se 15, protože 7 plus 3 plus 5 rovná se 15. 7 plus 6 rovná se 13, protože 7 plus 3 plus 3 rovná se 13. Kontrolujete to se mnou? Fajn, to jsem rád. 7 plus 4 rovná se 11, protože 7 plus 3 plus 1 rovná se 11. A koukám, že tam je zase další kulišárna, tentokrát 9 plus 5 rovná se 4. 13, protože 9 plus 1 plus 4 rovná se 14. Tak máte taky tak. Výborně zkontrolováno. no a můžete se pustit do dalšího cvičení.